6, 7, 8, 9, aus! Eine keinen unterspringen, kann dies brennen, kann dies blenden, wie viel zu Unternacht, die sei das Kind vermacht. Mir son die Kinder. No, já myslím, že by si měl skončit, protože by ti to mohlo ublížit. Ne, to já jsem cvičený, já to znám. Fakt? Jo. Nejsou to moc velký rány? Ne, Nebolí to? já jsem vycvičený. A vy to trénujete každý Hele, a ty den? to máš jako takhle jako terapii nějakou? Ne, já Jsi s tím... třeba naštvaný na někoho, nebo by si někomu chtěl to dát taky. do držky, nebo No a to je nedej bože terapie. ještě něco horšího? Terapie, jo. No jako já s tím uklidním, vždycky já se tak vybiju a Fakt? tak je to dobrý. Takže teď jste úplně klidný. Teď jsi v klidu. Tak No. teď by si nám konečně Takže mohl teďka předvíst něco. přijmete výrok poroty určitě. Když Jo, jste já úplně s tím klidný. počítám, to je. Bylo to, mladý muži, strašné. Jo, děkuji. Něco tak strašného jsem dlouho neviděl. A já říkám, určitě za sebe ne. Tohle to vypadalo jak záchvat mentálního retardance. Ne, No to jo, ne. no Já jistě. myslím, že takhle vypadá fanoušek Rammsteinu, který prostě má rád tu muziku a takhle tam vyšiluje prostě v tom kotli. No jo, ale tak- Ale zpěv to není a interpretace to není, čili zařaď se, až bude soutěž Česko hledá fanouška skupiny Rammstein, tam se přihláš, ale tady samozřejmě ne. Jo. A přitvrď trošku, jako, bylo to vyměklý. Jo, ale tak zatím čau. Ale Štěpáne, ahoj. Ahoj. To já myslím, že nám přišel striptér. Ne, to oni dělají, tohleto. Tak všechno má na své meze. Nic, tak nevzali mě, já se s tím počítal, to byla spíš sranda. To jsem netušila, co všechno uvidím teda. To je soutěž neomezených možností toto. No, teď Tady uvidíš to, co jsi v životě neviděla. tak. A uslyšíš, co jsi v životě neslyšel.